Kačený, už se nemůžeš vrátit, Limberg. Už musíš na zemi Františka Josefa. Nevypadá to. Ješkovka maká? A je to pěkná lodička. Ty, on je takový prudký. Tak snad to nebude ponorka. Pro všechny dost. Víš, 30 tak směrem k nám, ať to nemáš tak daleko. A tam na ten led nepřistávej. Hlavně bacha na ty kachny. Krásný, vyhlídkovej led. Přeletěl se. To nejpá na vodu. Mám to udělat? Mám to, si to nějak utrhlo? Nebo to je na schvál? To je na schvál. Aha. Tak jsem v klidu. Ta pava je to krásný. A tak jak na to chodili kamikaze, hele, teďka střemhlavná letná kachny, dávej pozor.